Jsme zase tady. Až po krk ve sračkách. Já jdeme navštívit vesnici upíru. Tady v té věži jsou upíři. Mám dokonce i noční vidění, ale s tím to není taková prdel. A jdem, vole. Už je slyším, ty sráče. Kurva! Nabíj to, dělej! Kde seš? Zmrde! Co řveš, buzno? Co řveš? To je geniální hra. Huj.